Hodíme tam nějaký hezký výhled na začátek, ať to má grády. To máme ale dneska krásné počasí. Den jako stvořený pro procházku. Zdravím vás a vítám u další procházky pro slepu. Já jsem Matěj, jsem prakticky nevědomý a dneska vyrazíme znova do terénu. Je poněkud zataženo, ale upřímně z mého pohledu lepší než ty hici, co byly předtím. I když nemám vůbec ánunk, to je takový kouzlo YouTube, jakým způsobem bude vypadat počasí v den, kdy to bude vycházet. Takže třeba už budou hice zase zpátky, nebo bude ještě hnusnější a bude zase pršet. To je krásný výhled, který já nevidím tak hezky na řeku. No, pojďme dál, ať to není nekonečný. Uvidíme, co se nám zase přihodí. Jsme na mostě nad Labem. Jo, myslím si, že je to Labe. Doufám, že jsem neprohodil řeky, ale myslím si, že jo, že tohle je Labe. A protože jsme v Hradci Králové, jdeme trošičku za jinou trasu, než jsme šli, když částečně se křížit bude. Dojdeme si takhle od mostu na Masarykovo náměstí. A doufám, že tam trefím. Doufám, že nebudu moc bloudit. Protože to jsou právě takový ty časový paradoxy. To jsou takový ty, tak, přechod časový paradoxy YouTube. Protože jestli zabloudím a hodně se zdržím, tak nestihnu dnešní poslední letní stream, který pro vás chystám. A který vy v době, kdy tohle video vychází, už můžete zkouknout pouze ze záznamu. Takže vás nebudu zvát, ale pozvu vás k záznamu. Pokud jste ho neviděli, mrkněte na něj. Určitě budeme, mluvím v budoucím čase, ale pro vás už minulým, hrát, zpívat, povídat, řešit co dál, co nového. Já jsem původně chtěl probnout na této procházce ještě částečně novou techniku, protože mi dorazily různý nástavce a stojany k mý aktuální kameře. Hele, co tu máme? A, stojany na kola. Jo, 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 to je dobrá překážka. Ten bývá zajímavý, no. A mám vlastně dneska nový nástavec, ale teoreticky byste to neměli moc rozeznat, protože ten, co jsem si udělal předtím po domácku, byl vlastně stejný, že jsem měl tu kameru na čele, na hlavě, takže když se takhle rozhlídnu doprava do zdi, tak vy to vidíte taky. Já tím pádem mám volné ruce, ale hlavou můžu mířit kamerou, i když to asi vypadá poněkud podivně, ale stejně už to aspoň vypadá líp, než z těch různých sucháčů a pásků poslepovaný doma. Tady jsme měli odbočku doprava, to bylo slyšet i po zvuku, ale my ještě nejdeme doprava, my potřebujeme doprava až na rohu, směrem na pěší zónu a na náměstí. Tak uvidíme, jestli se nám dneska něco přihodí. I tak možná můžete hodit komentář, jak moc vám takhle ta kamera vyhovuje nastavená. Zase řeším klasický dilema koukat se dolů na hulku, abyste viděli, jak se pracuje s holí. Nebo se koukat do dálky, ať vidíte to, co já nevidím. A můžete se mnou takhle jít po ulici. Vím, že v tomhle nejste úplně zajedno, takže to tak trošičku střídám, což je výhoda té hlavy. Já jsem měl původně v plánu, že bych tu kameru dal na hrudník, ale jednak nevím úplně, jestli je to dobrý nápad, protože s ní pak nemůžu tolik pohybovat, tolik se rozhlídnout a nebo jí sklopit dolů, když je tam třeba něco zajímavého horí. Tady teda vůbec nic zajímavého není, ale to byla demonstrace, jak to může vypadat. A to je jedna věc, ale druhá je daleko přízemnější věc. Hele, co tu máme? A, kytka. Zajímavé. Druhá daleko praktičtější věc, ten stojan nebo ten postroj na ten hrudník tam nebyl, takže smůla. Moc variantný. No, ale to nevadí, protože já si myslím, že s tímhletím to jde docela dobře. Tak, tady se budeme stáčet doprava. A ono to není úplně kolmá prava, takže tady to zrovna je hezká ukázka toho, kde je dobrý se držet té vodící linie, i když to znamená, že trochu vymetu tady všemožný dveře a výklenky, ale prostě radši si tou holí držím, jo, tady byly nějaký dveře dovnitř, to bylo slyšet po zvuku, než abych, teď nevím, jestli tu projdu, tady byl zase, jo, popelnice tam byla ten, aha, než abych skončil jinde, než kde chci, tak je jistější jít podél té vodící linie, ale o tom už určitě víte, pokud moje procházky sledujete, pokud ne, tak jsem o tom konec konců dost mluvil. Byl o tom jeden z posledních dílů i podcastu.
takže já vím, že je lepší si tu linii tady držet. Jinak zásadně nevím, jak moc zatočit. Až v okamžiku, kdy uslyšíme i podle zvuku, že jsme na pěší zóně, což už pomalu asi jsme, tady už se zleva nám odráží zvuk. Navíc přestaneme slyšet auta z dálky, tady by teoreticky nemělo nic jezdit, tak se můžeme od té zdi trochu vzdálit. Jo, aby jsme nabrali nějakou ceduli. Zajímavé. Tak už se asi vzdálíme. Já už slyším i zahrádky tady nějaký. Takže tohle je třeba takový problém, no, těch širokých. Ta pěší zóna tady je typická, já jsem i proto toho zvolil sem, protože jsme přes ní ještě spolu nešli, že tady se třeba blbě jde podél těch vodících liní dál. Já jsem zahnul na rohu, ale teď už vlastně tam jsou zahrádky, jsou tam výklenky, jsou tam schody, jsou tam podchody. Kort v těch starých městech to tak bývá. Takže je to všelijaký. Takže lepší je pak se od toho odpoutat a jít podél zvuku, anebo když jsem mluvil o tom, že je skvělý počasí, tak to nebyla úplně taková ironie, takový for. Pro mě tohle počasí fakt je skvělý, protože takhle tamhle tím směrem nějaký obrys budovy před sebou vidím, jsem to tak zhruba máchnul rukou před sebou, nevím, jak moc ta kamera zabrala. Že třeba když takhle zvednu oči hodně nahoru, tak periferně mám šanci zahlídnout, že je tam obrys tmavý budovy proti tomu, protože mě vadí přímý světlo. Vadí mi sluníčko, když je vyloženě denní světlo sluníčko, tak nemám šanci vidět vůbec nic, tak opravdu ten zrak je úplně nepoužitelný. A já se víc přibližuji i podle zvuku k levý stěně, jo. Já schválně zkusím bych chvilku sticha, jestli to bude slyšet stereo z té kamery. Jo, nevím jak moc, ale je slyšet, že ten zvuk se zleva odráží daleko rychleji, zatímco zprava se to víc rozlejhá, což je ale v pořádku, protože my se dostaneme na to zmíněné Masarykovo náměstí a to poznáme tak, že ten zvuk právě bude úplně otevřený a tam by vpravo pak nic nebylo, tam je vpravo náměstí, takže pak se budeme naopak muset držet levý stěny, takže já už se k ní tak jako pomalinku přibližuju. Dneska nám to docela ucípá, musím zaklepat. Takhle po aspoň holí, že to jde bez kolizí, což je super. Nevím, jak v tomhle tom počasí bude super obraz, jak moc budou vidět barvy. Tak, a teď se už slyšíme, jo? Tup, tup, tup. Zprava úplně z dálky se nám asi odráží ten zvuk, takže tam už je náměstí. Támhle takhle, když kouknu někam zhruba, slyším vodu. Tak buď je to kanál nebo fontána, já si teď nesmím jistý, jestli tady jsou nějaký fontánky. A zleva už je ulice. Tady jako se podívám. Takže tím pádem my tu ulici přejdeme a najdeme si tady tu řadu domů. Budu se držet spíš vlevo a když tak se vrátím. Jo, typický problém. Náměstí, otevřený plochy, není čeho se tu držet. Tady bude největší otázka nezabloudit a udržet se v tom směru, v kterém vlastně chci, pardon, omlouvám se. A tady už se k budově blížíme. Blížíme i podle zvuku, tak. Super, držel jsem se víc vlevo, takže se teď doprava vrátíme zpátky. A zahnem, protože jsem myslím zašel do té ulice, kterou jsem původně zmiňoval. A tady bychom, už vlevo máme budovu. Já můžu zase buď se tentokrát ní namáčnout a jít podél ní, vyloženě opatrně podél vonící liny, nebo si trošku odstoupím a budu spolíhat na ten odraz zvuku. A zprava takhle furt je slyšet otevřený prostor, jsme na náměstí. Takže dneska hodně povídám o té echolokaci, abych teda řekl ten termín taky. A já ji třeba hodně využívám. Jsou nevědomí, kteří víc spolíhají na hmat, na to, co tou holí našahají na zemi, což jsou místa, kde je to praktický. A kde třeba to, že já to moc nepoužívám, je problém. Různě, protože oni už poznají různý materiály. Já poznám takhle hladkou dlažbu, jo, když ji položím tu hol na zem. Oproti samozřejmě nějakým hrbatým dlaždicím to poznat je. Ale oni fakt jsou pak schopní poznat třeba klasický kočičí hlavy a v tom je najednou zasazena třeba nějaká vodící linie. Poznají to daleko z nás. Já s tím mám problém, protože spolíhám spíš na zvuk. Ale zas tady třeba na těch otevřených prostranstvích těch vodících liní moc není. Takže to, že si ťuknu a řeším spíš ten odraz zvuku, tak má tu výhodu v tom, že třeba se tu dá zorientovat malinko líp, nebo se právě dá jít středem, tam na té pěší zóně to bylo hezky vidět. Jo, že se dá jít líp středem ulice a nemusím vyloženě jít podél, takhle prostě
až k té hodici my a tady riskovat, že přesně, jo, nějaký kanál, dobrý, kanál není nebezpečná překážka, můžu pokračovat, ale tady nějaký vstup někam vlevo, jo, a tohle všechno já můžu v klidu minout, pokud se budu držet prostě o 2 metry dál. Samozřejmě bezpečnější a jednodušší je se týdně držet. Zas tu máme další ulici. Já si přejdu dál a pomalu se s váma budu loučit, protože náměstí jsme snad úspěšně přešli. Pokračujeme dál směrem k centrálu a k tamnějšímu podchodu. A pokud náhodou nevíte, tak bychom měli být v místech, kde začínala procházka s názvem Podvečer pospátku. A je to trasa, kterou už jsme spolu jednou šli. Takže to bychom zbytečně moc navazovali a vraceli se. Já vám děkuju za shlídnutí, díky, že jste se mnou šli. Dneska jsme si pověděli něco málo k echolokaci, ono to tak hezky vyšlo. Takže pokud vás to zaujalo, můžete mi k tomu napsat svoje postřehy, věci, co vás napadají, možná jsem na nějaký plusy minusy zapomněl. A já se na vás budu těšit u nějakých dalších videí, u nějakých dalších podcastů třeba. Nebo samozřejmě já se na vás teď těším na streamu, ale ten vy už máte pouze ze záznamu, tak tam, když tak mrkněte, v záložce živě, máte možnost se podívat zpětně, nikoliv živě, v tomto případě na stream. Mějte se moc krásně a na viděnou zase příště, ahoj. Z dálky uslyším, tady si myslím, že je to fontána na tom centrálu. To by mě zajímalo, tady je bokem. A tady schválně, jestli je naznačený i na zemi, tady bude trošku alchymie trefit podchod a tady si myslím, že bude jasně z té kamery znát.